3. kapitola Mišna od traktátu Roš haŠana nebude tak složitá. Malinko nás možná zarazí paragraf 3.1, který učí: spatří-li srpek členové Bejt Dín a zároveň i celý Jisroel, nebo probíhá-li ještě prověřování svědků, ale do setmění se nestihne veřejně deklamovat Mekudáš, stal se předchozí měsíc měsícem přestupným, Meubár. Tato mišna je stanovena pro nás v podstatě s tou informací, že posvěcení měsíce, jasné rozhodnutí a dosvědčení tohoto faktu mělo svou důležitost. Konkrétně její detaily znamenaly, ačkoliv viděli všichni. To znamená nejen Bejt Dín, ale i Klal Jisroel, celý Jisroel, ale nebylo dokončeno to dílo do setmění. Nemohlo už být deklarováno Mekudáš, protože nás Pán Bůh učí a bylo jitro a byl večer a na některé činnosti je vhodný den, na jiné činnosti je vhodná noc. A halacha na jiných místech, která nás v této chvíli opravdu nemusí zajímat, a vy, kteří budete studovat hlouběji, se to potom včas dozvíte, stanoví, že posvěcení měsíce musí probíhat během světlé části dne. Čili hodně zjednodušeně, jestliže se z jakéhokoliv důvodu setmělo, ačkoliv byly evidentní příznaky toho, že už nastal nový měsíc, ale nebyl ritualizován, no tak se ten předchozí měsíc stal jakoby měsícem přestupným, měl o ten jeden den víc. A opravdu byl vlastně Roš Chodeš vyhlášen až toho následujícího dne během jeho světlé části. 3.1 pokračuje. Pokud srpek zahlédl Bejt Dín a není již svědků, kteří by měli být vyslechnuti, a tedy není žádného zdržení, mohou 2 členové Bejt Dín povstat a prohlásit před ostatními měsíc za posvěcený. A ti potom odpoví a dokončí ten rituál tou odpovědí Mekudáš. To není jakoby vylepšení té předchozí mišny, předchozí věty, ale týká se úplně jiného případu. Srpek byl spatřen, ale není před kým dosvědčovat. Musí tedy někdo z Bejt Dínu se stát tím svědkem, aby ostatní mohli potvrdit. To má svoji logiku. A právě ve zbytku paragrafu 1.3 se můžeme přímo kochat talmudským myšlením, které se pokouší vytvořit takové množství modelových situací, že jde v podstatě až do krajnosti. Talmud učí, pokud však srpek zahlédli jen 3 členové Bejt Dín, v tom případě 2 vstanou ze svého místa a dosvědčí novoluní před 3. z kolegů. Na to je opět nutno prohlásit Mekudáš, protože jedinec samotný nemůže vydávat svědectví. A to závěrečné vysvětlení, protože jedinec samotný nemůže vydávat svědectví, když se dobře logicky zamyslíme, tak nám tuto poněkud nesrozumitelnou větu krásně objasní. Pokud srpek zahlédli pouze 3, nemůže jeden před těmi 2 vydat svědectví, viděl jsem srpek, protože jedinec nemůže vydat svědectví. Povstanou tedy 2 nezbytní svědkové a k tomu 3., který to zahlédl, pochopitelně přivedou nějaké další lidi, čili dejme tomu zbytek Bejt Dínu, který srpek neviděl, a vlastně vydají svědectví ve 2 skupině víc než jednoho člověka, aby pak tento dotyčný mohl prohlásit Mekudáš a shromáždění svým Mekudáš naplnilo podstatu celého rituálu. Od dalších paragrafů vlastně až do konce celé této trojky se věnujeme šofarot, tedy šofarům. Všechny šofary jsou vhodné s výjimkou toho, který byl pořízen z kravského rohu, kterému se nikdy hebrejsky neříká šofár, ale kéren. Na což rabí Jose namítá, no ale neříká se snad každému šofaru kéren? Vždyť čteme v písmu, a když budou zdlouha troubiti na roh beraní. A tam je použito v originále toho slova kéren. Zdroj této myšny je malinko nejasný. Faktem zůstává, že Tóra stanoví jakékoliv rohy ze skopového dobytka. Tam by se ta kráva vešla, což taky naznačuje rabí Jose.
Nicméně z nějakých důvodů, ať už to bylo z toho, že kráva připadala opravdu hodně profání a šofar měl vždycky sloužit slavnostním událostem, ať už to bylo vyhlašování půstu, války, velkých shromáždění, milosrdného léta nebo Roš hašana, anebo z jiných důvodů prostě nebyla úplná vůle používat toho profánního kravského rohu. Že je tenhle ten zdroj, toto rozhodnutí, tato myšna malinko nejasná, z toho usvědčuje Talmud sám sebe v Gemaře, kde uvádí nádherný příběh, že ten kravský, tedy hovězí roh, ano, nepoužíváme z toho důvodu, že se lid kdysi dávno hovězině klaněl ve svém selhání při klanění se zlatému teleti. Ale berme to jako narrativní pasáž, která nám pomůže si zapamatovat, že pro tyto nástroje se hovězího rohu skutečně nepoužívalo. 3.3. Šofar pro Roš hašana býval z rohu divokého kozla a jeho náustek býval pozlacený. Do stran z něj pak vycházely ještě 2 trouby. Šofar zvuk prodlužoval, trubky ho naopak zkracovaly. Ale podstatný byl jenom ten roh, protože biblický pokyn platný pro tento den se týká výhradně troubení na roh, tedy na šofar. 3.4. Naopak šofar, tedy nástroj pro vyhlašování půstů, bývá z rohu beraního, jeho náustek potažen stříbrem se 2 troubami uprostřed, trubkami. Ty zvuk prodlužovali a šofar ho zkracoval. To proto, že pokyn vztahující se k postním dnům v Bibli hovoří zase o troubení na trubky. A nyní pozor, paragraf 3.5 je důležitý, protože podle něj se potom řídí vlastně dnešní halácha. Troubení během nového roku Roš hašana a během jubilejního roku Juval i všechna příslušná požehnání obou troubení jsou totožná. Rabí Jehuda dodává, na Roš hašana se troubí na roh z berana a na roh z kozla, ten, o kterém jsme se bavili ve 3.3, se troubí na Juval. A právě díky této úpravě, díky této myšně 3.5, se vlastně naše současné šofary dělají hlavně z beraního rohu. Pokud šofar praskne, řeší paragraf 3.6, pokud praskne po celé své délce, přestože je opět slepen, je už neplatný, pasul. Stejně tak i šofar opravený a sestavený z původně několika částí, který se rozpadl na víc než prasklinu, na více částí. Ale udělá-li se v něm pouze menší otvor nebo prasklinka a ten se pak zacelí, je neplatný pouze tehdy, má-li tato oprava nebo tato událost vliv na kvalitu jeho zvuku. Pokud je zvuk bez vady, je šofar pro uskutečnění pokynu biblického naprosto vhodný. Velmi zajímavá je třeba etymologie toho slůvka pasul. Něco, co je pasul, tedy nevhodné, vlastně je to takový odpadek. Protože my známe hebrejské slovo vselím a pasal, čili vytesat, ano, z kamene cosi, zejména tedy modlu, ale tesaninu, jakoukoliv tesaninu, že? A vlastně to pasul, jakoby, to byly ty odpadky, to bylo to osekané, ta šepleť, která zbyla po vytesávání toho péselu, té modly. Ale i tuto informaci berte stejně narrativní jako příběh o tom, že hovězí rohy teda ne, protože se lid Izraele trošinku nestydatě klaněl hovězímu bíčkovi ze zlata. No a závěrečné 2 paragrafy z této 3. kapitoly Mišna od k traktátu Roš hašana vnímejte prosím jenom jako příběh, ale jako nádherný příběh. Kdyby se náhodou na šofar troubilo v rozsedlině, sklepení anebo v cisterně, ten, kdo slyší jeho zvuk zřetelně, své povinnosti vyslechnout troubení na šofar dostál, bez ohledu právě na tuto skutečnost. Pokud však slyší jen nějaký zvuk a není schopen definovat troubení přesně, povinnosti nedostál. Podobně i ten, kdo prochází okolo synagogy anebo bydlí v jejím sousedství a zaslechne hlas šofaru anebo čtení ze svitku. Pokud si
tuto skutečnost uvědomí, přiloží k ní srdce. Branou pokynu prošel, ne-li neprošel. Nerozhoduje to, že oba slyšeli. Rozhoduje pohnutka. A 3.8 otvírá veršem: i dokud Moše držel ruce vzhůru, vítězil Jisroel. Ale jakmile ruce spustil, vítězil Amalek. Čteme v Exodu 17, 11. verš. Ale mohli snad Mojžíšovi ruce nějak podpořit boj anebo ho zbrzdit? Tato biblická zpráva, učí Talmud, nám chce spíš říci, že dokud měl Jisroel se srdcem pokorným své zraky upřeny vzhůru k Otci na nebesích, vítězil. V opačném případě pochopitelně prohrával. A nejinak je tomu i s veršem, opět potřeba 2 svědků: udělej sobě hada, vyzdvihni jej na tyč a každý uštknutý přežije, pokud se tím směrem podívá. Jak stojí psáno v Númery v 21. kapitole 8. verš. Mohl to snad být had, kdo usmrcuje a zachovává při životě? To spíš opět. Dokud měl Jisroel se srdcem pokorným své zraky upřeny vzhůru k Otci na nebesích, uzdravoval se. A ne-li, tak ochaboval a hynul. Úplný závěr 3.8, ten už je zase spíš praktickým pravidlem. Hluchý, nesvéprávný a neplnoletý nemohou komunitě zprostředkovat průchod branou pokynu. Žádnou, to platí obecně. Protože ten, kdo nemá oprávnění procházet branou, ten jednoduše nemůže zprostředkovat průchod ostatním. Úplně profání češtinou, hluchý nemůže pomoci ostatním splnit micvu, protože on sám neslyší. Nesvéprávný není schopen si zvědomit ten akt. A neplnoletý není povinen, nemá právo tohleto ještě dělat. Zprostředkovat průchod ostatním, vykonat micvu i pro ně a za ně. Amen sela jehichen a budeme se věnovat poslední 4. kapitole. Ale to až v dalším treku.